Máme se ptát na jednu a tu samou otázku několikrát, i když zdánlivě získáme v modlitbě odpověď? Je to důležitá otázka. Někteří lidé, jako třeba ženy protestující za ženské kněžství nebo spousta dalších lidí, tvrdí, že se máme ptát neustále. A čekat odpověď. Čekat zase odpověď nezmění protože říkají, někdy to, že slyšíme nějakou odpověď, může být pouze to, že ji chceme slyšet. A neznamená to, že skutečně taková odpověď je. A hlavní protiargument proti tomu je příběh 116 ztracených stránek knihy Mormonovi, takzvané knihy Lehiovi. Církev nebo lidé z církve dost často argumentují totiž proti tomu neustálemu ptání se tím, že ukážu například Martina Harrisa a Josefa, kteří se třikrát ptali Boha. Zda smí Martinu Harrisovi půjčit ten transkript, neboli 116 přeložených stránek, ačkoliv dvakrát zněla odpověď ne, tak oni se stále ptali, až po třetí zněla ano. Když se na ten příklad podíváme podrobněji, zjistíme, že ta oficiální verze toho, jak se ten příběh vykládá, není vůbec správná a nechám na vás poté, co si z toho sami vyvodíte. Ten příběh není tak, že by se třikrát zeptali a teprv na potřetí by zněla odpověď ano a kvůli tomu došlo ke ztrátě 116 stránek. Ne, pokud se podíváme do historie církve, ať už z pera Josefa Smise, nebo se podíváme do životopisu jeho matky, nebo kohokoliv z oficiálně důvěryhodných lidí z hlediska mormonské církve, tak vám ten příběh popíšou podrobněji. Vysvětlí, že ano, skutečně dvakrát zněla odpověď ne, ale ta odpověď zněla ne na tu otázku, zda si to Martin Harris smí odnést domů. A když se poté zeptali znovu, a odpověď zněla ano, tak ta odpověď zněla tak, že Joseph Martinovi řekl, že Bůh mu povolil, aby směl desky, nebo spíš ten přepis desek z těch 116 stránek, ukázat svoji manželce a své rodině ale nikomu jinému. Bůh zcela každopádně, ani podle logiky, ani podle našeho srdce, ani podle této historie, neřekl Josefovi, jo, dej někomu ty, ty papíry, aby se poté ztratili a Bůh řekl, ha, já jsem ti to dvakrát předtím říkal a pak jsem ti poradil špatně. Ne, to nedává vůbec smysl. Když se podíváme do historie církve, zjistíme, že skutečný důvod, proč Martin Harris ztratil ty desky, nebo těch 116 přeložených stránek z desek, bylo to, že on začal tyto listy ukazovat komukoliv. Svým přátelům, známým. A po nějaké době, kdy je měl doma a stále někomu ukazoval a stále si je někdo přicházel prohlížet, dokonce i když on nebyl doma, zjistil, že se mu ztratili. 116 stránek bylo ztraceno a on nevěděl, kam zmizeli většina lidí podezírá jeho manželku a je to velice pravděpodobné. Ale to hlavní spočívá v tom, že on porušil přikázání boží. On ukázal ty listy více lidem, než kolika on sám slíbil, že je ukáže, když ty listy přebíral od Josefa. Tudíž vidíme, že Bůh dvakrát poradil, aby si je nebral domů, protože tušil, jaká je povaha Martina Herise. Ale nebyla to lež, ani zákeřný úmysl, že Bůh po třetí, když se Józef ptal, povolil, aby je ukázal Martin Harris svojí rodině. Bylo to boží milosrdenství a byla to boží zkouška, která mohla dopadnout prakticky jakýmkoliv způsobem. Pokud si tuto příhodu aplikujeme na dnešní stav, například na ty argumenty, které říkají ženy, které zastávají ženské kněžství a podobné další novoty v ozovkách, tak skutečně dává smysl, proč se mají církevní autority stále znovu a znovu ptát v modlitbách. To, co bylo v jedné době třeba nevhodné nebo nepraktické, může být v jiné době praktické a nejvíc prospěšné. Neplatí tudíž to, že jednou zněla odpověď ne a navždy zní odpověď ne. Něco takového je nebiblické a nemormonské. A doufám, že každému ten příběh s Martinem Harrisem a jeho skutečné dovysvětlení pomůže, aby přestal chápat věci zjednodušeně, jak to někdy členové činí.